Tak já vás zdravím opět u nového videa. A tady jste mohli vidět, tak jsem nalakoval brzdiče. Máme to tady v té krásný žlutý. Ne, že bych byl nějak zvolenou žlutou, měl už dopředu, jo, ale zelenou neměli, nechce se mi čekat. Myslím, že žlutá bude taky krásná na tom. Krásně sytá. A tady tak jsem se rozhodl tady vyměnit kotouče. Tadyhle na tom kole, tak jsem si vlastně ten náboj uchytil na kolo, abych povolil ty šrouby tady od toho kotouče, aby se mi to neprotáčelo v hever, teda svěrák nemám. Tady jsem to všechno pod tím zbrousil a natřel rovnou taky. Tady jsem to vyřešil už jenom takhle, ho. Prostě jsem se to už jenom posadil do kola. Nemusel jsem se to ani přišroubovávat. To je zbytečná věc navíc. To samý teda tady pak. Máme takhle natřený. A teďko se čekám, už přijde táta, ten mi přiveze podložky a přiveze mi nový ty pérovky, protože to nebudu dávat starý a budu to moc montovat. Thank you.
Tak, lidi, je opravdu hnusný počasí, furt to má prostě tendenci pršet. Koupil jsem tady tu super plachtu na auto, takže tady teď krásně bydlí v tom. Brzdy jsou tam, to jsem vám zapomněl nějak všechno říct. Určitě jste viděli montáž. A tady to možná taky vidíte teďko. Je to teda celý udělaný, pístky, všechno nový, jste viděli. Paráda. A teďko tady vlastně jsem našel ještě takovej kousek, takovou díru tady pod takovým tmelem, takže jsem to tady vyvařil. Tady to ještě zbrousím, zjistí se potom dešti. Teďka tady připravuju auto vlastně na kolíbku, abych se vrhnul na tu nápravu zadní. Taky termostat už je vyměněný. Jo, tady vidíte ten starý. A všimnul jsem si, že mi tady praskla tady ta cívka a vyteklo tady z ní nějaký humáč, to je jak vosk, nevím, je to možný, že to je vosk, že se to přehřálo, vidíte, jak to takhle nakapalo, takže to mi může tady tak někdo napsat, jestli jste se s ním někdy setkal, co to je a jak se to stalo. A tak budu to muset zjistit modrý škodovky, tím pádem modrá se stane nepojíznou, ale bude funkční aspoň tahle.
jednu stranu mám vyndanou. Tady vidíte to horní uložení. To mě překvapilo, to je uchycen jenom na dvou šroubech, jo? Jsou tam 4 díry, jenom na dvou. Tohle všechno se bude dávat tedy nový. Tady jsem demontoval už od tohoto rameno. Váleček. Tady vidíte krásně volej. Ale prostě mě čeká teď broušení, že jo, pak to budu muset natřít. Tady s tím něco budu muset udělat. Tady to je nějaký takový celý schnilý, no. Takže super. Hadici, všechno tohle máme nový na brzdovku. Tady přesto jsem vyndal vlastně tadyhle tu část. Obalil jsem ji ve folii potravinářský a nadal zpátky, aby mi tam nic nemohlo napadat, jo. Budu to tady muset vysát, očistit, než to zase sundám, takže snad tam nic nenapadá. A když nad tím tak přemýšlím, tak vlastně převodovka drží na motoru, drží na té dolní poloose, na té kolípce a tím pádem, kdybych sundal tadyhle ten držák té převodovky, tak ona se nemá kam dostat, ne? Sem spadnout nemůže, kvůli poloose, tam je auto, tady drží motor, takže myslím si, že nemá kam spadnout, takže bych mohl zbrousit i ten držák. A ještě vlastně tady musím se nějak dostat k tomu, abych přidělal ty trubky na vodu, jo. Oni nejdou přitáhnout blíž, bych je tady přichytil, tady mám chycený bindrama jenom. A nechci, aby nějak klepali, takže to budu muset taky nějak doladit. Když koukám na ten šroubek tady, tak nejspíš ji mám trošku jakoby přetočenou, jo. Musím ji trochu pootočit. A pak by to mohlo jít. Tak uvidíme. No jinak tohle všechno je teda na broušení, no. Tak uvidíme. Tak se nám zase krásně rozpršelo. Je to fakt na nic tohle počasí, v těchto podmínkách. Tady vidíte, vymontoval jsem celou tu zadní nápravu. Potom jsem teda zkoušel sundat ten držák té převodovky. Kvůli dešti jsem to ani nestihl, ale už teď vám můžu říct, že se mi tam utrh rovnou šroub, jedna ta 17 z těch 4, jo. Takže, fajn. Tady vidíte tam brzdy, přední tam teda jsou. Tady jsem se i za deště pustil do broušení, tohle všechno stříknu Brunoxem, pak to půjde do černé barvy a já vám to asi jdu sestříhat, vydat vám video, protože to bude na delší dobu tohle s tímhle přístupem. To je vážně na nic to počasí. Ještě budu muset vylejt vodu, protože tam nejsou dveře, furt se mi to naplňuje. Mám tam sice daný prkno, ale budu tam muset dát další prkno ještě. Zatím ahoj.